Letní prázdniny už jsou za dveřmi a proto jsme se i my vydali na koupaliště ve Zlíně. Zajímalo nás totiž, jak se odrazí nejrůznější zdražování a rostoucí náklady na provoz právě tam. A hlavně, kolik nás budou letní radovánky letos stát. Máme určitě výbornou zprávu, protože ceny se nemění, alespoň ve srovnání s tím loňským rokem. To znamená, že letos se bude plavat opět za loňské ceny. Konkrétně to tedy znamená, že za celodenní vstup na koupaliště Panorama a Zelené zaplatí dospělí od 1. července 90 korun. Mládež pak 50. Areál na Hradské ulici má pak vlastní ceníky a ty najdete na webových stránkách lazniezlin.cz. Stejně jako v loňském roce pak všude platí i takzvaný hodinkový čipový systém. No ale udržení loňských cen však nebylo jen tak. Je to tím, že město navýšilo provozní dotaci společnosti Steza, a to z 18 na 21 milionů. To znamená, vzalo na sebe tu zátěž těch rostoucích vstupů, rostoucích cen. To znamená, město to zaplatí a koupajících se to týkat nebude. V loňském roce navštívilo městská koupaliště přes 400 tisíc návštěvníků a kromě nabídky nejrůznějších atrakcí se pak pochvalovali především kvalitu vody. Ta kvalita vody je samozřejmě vynikající, to máme neustále kontrolované státním zdravotním ústavem a krajskou hygienickou stanicí. Znamená to tedy, že maminky s malými dětmi mohou bez problému i na venkovní koupaliště ve Zlíně? Ano, samozřejmě, ta voda je na patřičné úrovni. Teď už tedy nezbývá, než vzít plavky a vyrazit na některé ze zlínských koupališť, které mají v letních měsících otevřeno od 9 dopoledne až do 7 večer a v případě venkovního koupání v areálu na Hradské dokonce do 8 hodin.